Poslal jsem svoje rodiče zpátky do školy a stal jsem se jejich učitelem. Dneska se Pejsek Nalo stal učitelem a poslal svoje rodiče zpátky do školy. Samozřejmě těm se to ale vůbec nelíbilo. No naštěstí to mi teda vůbec nezajímalo a připravil jsem si pro ně šílené testy, které museli psát a připravil jsem si to nejtěžší učivo. Zajímá vás, jaké známky dostali moji rodiče z testů? To se dozvíte v dnešním videu. Lidi, dneska jsem si pro vás připravil kouzlo, protože vy, když kliknete dole na tlačítko lajku a hnedka po ním na tlačítko odběru, tak zítra ve škole dostanete nějakou dobrou známku. Takže to rozhodně vyzkoušejte. Takže žáci, mám tady vaše opravené testy, Dalo. Gratuluji, ty máš jedničku. O, díky pane učiteli, díky. Ty máš klasicky jako vždycky za pět, takže to se není čemu divit. Ale to není pravda. Ale je, tak se podívej, máš to celý špatně. Haha, Senko, ty jsi úplně hloupá, ty jsi dostala pětku, kýšky, líšky, nechtěl bych. Ale musíš se začít učit. Celou noc. Hele, to teď neřešte, takže ukončuji tímto hodinu a můžete jít. Jo, ale ještě předtím, než odejdete, pamatujte, že zítra je den, kdy pozvete rodiče do své školy a budete je učit, ano? Já už jsem se lekl, že jsou třídní schůzky, ty jo, no tak to bych pak dostal výprask. Zítra budete učit své vlastní rodiče, tak jim to nezapomeňte říct a hlavně s tím vám všichni přijďte zítra, jo? Tak to bude legrace tohle. No, to bude pecka, to se těším na zítra. Dobře, tak díky pane učiteli, mějte se, nasedanou. Ty jo, Senko, to bude zítra stranda, že? Ve škole. No, já doufám, že se moje máma nezblázní. No, to já doufám, že taky ta moje se nezblázní. A co jí budeš učit, hele? Já jí budu učit násobilku. No, Senko, to bude zítra fakt jako zajímavý. Tak co, jedeme domů? Ano, můžem. Okej, tak já mám tady tu oranžovou motorku, Senka má tady tu růžovou, takže Senko, myslím si, že můžeme jet. Jedem, Senko. Rychle. Já už se těším, až zítra pošlu ty rodiče do školy. Já si myslím, že bude fakt jako zajímavé. Benny, co si ty o tom myslíš, jako že pošlu své rodiče prostě do školy? Ahoj, já si myslím, že to je úplně super věc, protože by si měli zase vyzkoušet, jak hrozné to je chodit do té školy. Takže jo, myslím si, že si to zaslouží. Jo, Benny, to máš teda pravdu, takže já tady zajedu rychle teďka k sobě domů, já bydlím hnedka tady, za touto ulicí doprava, bum, tady jo a tady je náš teda super dům, takže zaparkuju tady vedle svojí čtyřkolky, no a jdu oznámit rodičům, co se teda zítra koná, hele, já doufám, že budou trošičku naštvaní, nebo minimálně z toho trošičku vystrašení, protože fakt to bude hodně zajímavé. Tak, už jsem teda doma, zdravím rodinko, čau mami. Ahoj, tak jak bylo ve škole? Jo, bylo super ve škole, hele podívej, psal jsem tady tento test a dostal jsem jedničku. Je, nazdar tati, čau. Jo, tady se taky se koukni, pěkně, jednička z matiky, všechno jsem měl úplně správně, hele. A co srko, kdy bude oběd, já už mám hlad. Jo, já se omlouvám, tak dejte mi minutku. Jo, já už mám taky jako celkem hlad, jako potom na ve škole. Jo, dobře, tak já už si tady mezi tím sednu, hele. Tak, dobrou chu. Jo, děkujem, díky, mami, díky. Tak, já si to tady vezmu, hele, jo, stejka, to si dám moc rád. No ale hele, poslouchejte teďka, jo, já mám pro vás takovou hodně zajímavou novinu, jo. Protože vy se teďka, nebo respektive zítra, vracíte do školy. Takže mít váma, zajdu si do papírnictví, koupím si sešity, průpisku, tušku, kružítko, pravítko, pastelky, fixy, všechno možné si prostě kupte, aktovku si kupte a pěkně jdete zítra do školy. Já to nechci, Dalo, tady toto. Hele, tati, nemáš vůbec na výbranou, ani ty, mami, normálně jdete prostě zítra do školy se učit, tak jak se učím já každý den, no a já budu váš učitel. Dalo, to je nějaká stranda, ne? To není vážně. Ne, já to myslím úplně zcela vážně, normálně jdete zítra do školy a já vás budu učit. No, tak dobře, teda pro jednou to zkusím, ať vím aspoň jaký to je po té době. No, přesně tak, takže já nevím jak vy, já teďka si půjdu hrát hry na chvilku na počítač, pak si asi vezmu nějaký učitelský oblečení, které by mi mohlo být celkem dobrý. Ne, žádný hry na počítači, budeš se rovnou učit. Já se už učit nebudu, hele, já už teďka tady do školy nechodím. Hele, necháme jaký zítřejší test, vy budete psat zítřejší test, vy se jděte učit, jděte dělat domácí úkoly teďka. Necháme těch hodinu hrát a potom se budeš učit. No, blá. Vy se budete učit, já jdu na komp. Tak zatím, ale tak, já si tady sednu lidi. No a už se nemůžu dočkat zítřka, protože zítra to bude fakt zajímavé. A hele, Benny, mě tak napadlo, co kdybych těm rodičům napařil nějaký úplně extrémně těžký test. No, Dalo, tak to si myslím, že to je fakt super vydápa, dáme jim testy ze všech předmětů. Jo,
přesně to si myslím, že bude fakt suprový. Dámy a pánové, dneska jsem tady já, učitel Dalo, a vy budete počítat moje příklady, takže teďka mi vypočítáte, kolik je 4x3 a pěkně mi napíšete odpověď v komentářích a pokud to budete mít dobře, tak vám dám srdíčko a to se vyplatí, ale každopádně dneska mám teda důležitý úkol. Nastal totiž ten den, na který jsem čekal tolik dlouhých let a myslím si, že by tento den chtěli zažít úplně všichni z vás. Dneska totiž půjdou se učit moji rodiče do školy, no a já je budu učit. No a mám tady u sebe tady tyto 4 papíry, no a proto si pro ně teďka přichystáme test. Uděláme jim test z angličtiny a uděláme jim test i z matematiky. Takže si myslím, že to bude velice zajímavé, takže jdeme ho společně připravit. Takže přátelé, teďka jim tady jdu napsat jejich test z matematiky, takže prvně tady napíšeme slovíčko vypočítej, ať ví, co mají v tomto testu dělat. Jo, myslím si, že umím psát úplně hezky, asi tak jako všichni učitelé, že to taky kolikrát nejde poznat, co píšou třeba na tabuli. No a dáme jim tady k 5 příkladů, takže dáme tady třeba začátku nějaký lehký, takže dáme tady k 3x3, dáme tady 2 plus 9, dáme tady třeba 4 minus 1, to je hodně lehký příklad teda, teďka dáme něco těžšího, dáme tady 12 minus 8, tak to by se měly 4 příklady, no a teďka dáme ještě poslední příklad, a počkat, Benny, ty chceš říct poslední příklad? Jo, Dalo, já chci říct poslední příklad, takže poslední příklad bude 16 děleno 4. Dobře, Benny, na dělení jsem úplně zapomněl, takže 16 děleno 4. Tak, to by si myslím byl test z matiky, no a teďka si jdeme napsat test z angličtiny. Takže jako druhý test teda bude angličtina, no a v tomto testu budou muset přeložit slovíčka, které já jim tady napíšu, takže napíšeme tady. Tak, máme tady, že přelož, no a teďka jim dáme slovíčka, dáme jim nějaké jednoduché, takže například dáme dog, jo, takže napíšeme tady dog, boom. Pro ty z vás, co neví, co je dog, tak je to pes. Klidně mi můžete psát taky dolů do komentářů, pokud víte, co to jsou za slovíčka, budu moc rád, když mi tam napíšete. Jako další slovíčko, které si tady dáme, když už tady máme toho psa, jakože dog, tak tady dáme rovnou i slovíčko cat, jakože kočka. Dále bych tam dal slovíčko jako třeba počítač, takže napíšeme tady computer. Tak, máme napsáno computer, dále bych se jich třeba zeptal, jak se řekne třeba ucho, nebo spíše ať ho přeloží, takže napíšeme tady ear, boom, to znamená ucho, no a jako poslední slovíčko, které oni budou muset přeložit, bude docela už těžší, takže dáme třeba takové slovíčko, jakože chair. Schválně, kdo z vás ví, co znamená chair, tak mi to napište dolů do komentářů, já vám to schválně říkat teďka nebudu. Tak jo, dámy a pánové, jak můžete vidět, mám to tady rozdělené, mám tady test angličtina, no a mám tady taky test matematika, myslím si, že to je paráda, no a teďka už je na čase, aby jsme šli zbudit ty rodiče, tak jak oni vždycky budí mě a pošleme je do té školy, takže já tady rychle zaběhnu nahoru do jejich ložnice a úplně jim tady rozbiju, ale otevřu jim ty dveře a počkat, připravíme se. Hola, hola, škola volá, vstávejte, vstávat, cvičit, jdete do školy. Mně je úplně jedno, že se že spalej, tati. 10 minut spát. Ne, žádných 10 minut, žádných 10 minut, udělejte si snídani a jdete do školy pěkně, nezapomeňte si vzít tak věci, protože pokud nebudete mít věci, tak dostanete poznámku, no a to byste teda rozhodně nechtěli, takže se pořádně vybavte, no a já už jedu do školy, takže se uvidíme ve škole, lidi, tohleto bude fakt velká sranda, nevypadali vůbec nadšeně z toho, že se jdu učit do školy, každopádně já jsem úplně připravený, pan učitel Dalo, takže já si tady vezmu svoji motorku a zajedu do té školy. Rozhodně, pokud byste chtěli, aby vaši rodiče šli zpátky do školy, tak nezapomeňte zanechat dole tlačítko lajku, protože tím dáte najevo, že chcete, aby rodiče byli ve škole. Hele, tam je motorka od Srnky, no to je jedno. Já už tam teďka jedu, podívám se do svého kabinetu, no a půjdeme na tu výuku. Mimochodem, to je hodně zajímavé v tom, že vy, když jste učitel a nejste jakože žák, tak můžete svoje vozidlo parkovat na druhé straně školy, takže já ho můžu zaparkovat klidně tady vzadu, jak parkují ostatní, no a půjdu vlastně do školy zadním vchodem, což si myslím, že je dost brutální, hele. Jo,
Tohle to je on, tohle to je přesně ten vchod, kterým chodí do školy učitelé, tyjo. Tady mají dokonce vlastně i jejich soukromé kabinety, jak můžete vidět. Tady je jedna taková sborovna, kde vlastně učitelé řeší všechny věci a porady. Pak tady se ještě nachází další sborovna, kde se můžou řešit věci a tak dále, no a tady už je teda chodba. No a já budu dneska rodiče učit teda matematiku a angličtinu, takže půjdu tady do druhého patra, no a budu je učit vlastně v tamté třídě matematiky. Já jsem si teďka ještě odskočil na záchod a počkat, už slyším zvonek, už by měla být první hodina matematiky, takže si myslím, že to bude fakt hodně zajímavé. Tak, rychle tam musím přijít, jo, tady, pěkně třída matematiky. A hele, už tam vidím taťku a mamku, tak, dobrý den, žáci, postavte se. Prosím vás, hele, já jsem pro vás pan učitel Dalo, vůbec mi nebudete tykat, takže se pěkně postavte, prosím, pozdravíme se. Tak, přesně tak, paní Srnko, tak, pane Honzo, přesně tak. Já jsem dneska váš učitel, jmenuji se Pejsek Dalo, no a budeme se učit matematiku. Takže začal bych asi tím, že si řekneme nějakou tu teorii, řekneme si třeba, jak se dělí věci. Takže pokud máte například číslo 6, tak chcete ho vydělit například dvěma. Tak to vlastně znamená, že vy to číslo rozdělíte na dvě půlky, protože dělíte dvěma, takže budete mít 3 a 3, což znamená, že 3 plus 3 je 6 a 3, 6 děleno dvěma je 3. Takže prosím tě, neníč to tady, aha, takže ty jsi to tady zničil, tati, jo? Aha, no, tak to bude poznámka po hodině půjdeš se mnou do kabinetu. To se nesmí ve škole ničit věci, co prosím? Já jsem špatně slyšel? Omlouvám se. Omlouvaj se, no, tak přesně to si myslím. A máš to. Ty, nesmíj se mu, nebo dostaneš poznámku za to, že se vysmíváš spolužákům, jasné? Dobrý, tak, myslím si, že to, jak se dělí, jsem vám vysvětlil, takže teďka vás tak lehce vyzkoušíme, no a na závěr hodiny si pak dáme test, který jsem si pro vás připravil, takže prosím tě, Srnko, k tabuli. Nesedej si tady, tohle je pouze učitelské místo, postav se prosím tě tady. Tak, dívej se na mě, no a teďka tě vyzkouším na dělení. Takže dáme si nějaké jednoduché příklady. Takže první příklad se tě zeptám, jestli si dávala pozor, tak rovnou těch 6 děleno dvěma. 6 děleno dvěma jsou 3. Dobrý, aspoň že si dávala pozor, aspoň že tak. Tak, teďka si dáme třeba 8 děleno 4. 8 děleno 4 je 2. Tak, teďka si dáme třeba 20 děleno 5. 4. Paráda. A poslední příklad si dáme 49 děleno 7. 7. Jo, paráda. Tak, posaď se. Myslím si, že na test si připravená, ten bude pro tebe jednoduchý. Tak, tati, k tabuli Honzo. Tak, Honzo teda, pojď pěkně. Počkej mi, tati, Dalo. Prosím? Počkej mi, tati. Ne, teďka nejsi můj taťka, teďka seš můj žák, takže před tabuli, tam jak byla Srnka. Tak a vyzkouším tě taky na nějaké jednoduché příklady z dělení, takže začneme třeba 8 děleno dvěma. Tak to bude 4. Výborně, to by bylo správně, teďka 12 děleno třemi. OK, tak to je 6. Ne, špatně, zkus to ještě jednou. Ne, tati, opět špatně, Ježiši Maria. Já jsem mi to úplně dalo, úplně mě si mě zmátl tady. Jsem úplně nervózní s tebou. No, super. Tak, teda další příklad, 15 děleno 3. OK, tak to bude 5. Jo, to máš správně a poslední super. Příklad si dáme třeba 100 děleno 10. 100 děleno 10, tak to by mělo být 1, ne? Ježišmarja, tati, a ty mi budeš říkat, ať já se učím. No, od teďka, vždycky, když mi řekneš, že já se mám učit, tak se budeš učit ty, je to 10, posaď se. Dobře, děkuji. Hlavně, že tady rozbíjí židle. No dobře, žáci, tak, okrem toho zkoušení jsem si teda pro vás připravil ještě test z matematiky, takže prosím. Děkuji. Tak, tady je druhý test, máte na něho teďka 15 minut, abyste ho vypočítali. No a já si ho teda po hodině opravím. Tak, teďka už uběhlo 15 minut, takže prosím, abyste mi testy odevzdali a já si je opravím a po hodině vám je donesu. Tak, děkuji. Jo, doufám, že jste měl lepší známku než trojku. No, já budu lepší. Kdo ví. Tak, každopádně, jo, hele, já už slyším zvonek, teďka už nám zvoní na přestávku, takže akorát jste to stihli, uvidíme se na další hodině angličtiny. Dámy a pánové, ale to, že jsem je nechal napsat ten test, ještě nic neznamená, protože já ho musím ještě prvně opravit, takže já teďka půjdu do svého kabinetu, no a opravíme ho tam společně.
Takže dámy a pánové, jako první test tady máme teda od mamky. Takže já jsem si vzal tady červenou průpisku a jdeme jí to opravovat. Takže 3x3 se rovná 9. Tak, to má správně. 2 plus 9 se rovná 11, to má taky správně. 4 minus 1 se rovná 3, to má taky správně. A 12 minus 8 se rovná 4, to má správně. A 16 děleno 4 se rovná 4. Takže to má taky správně, takže mamka má za 1 a myslím si, že to je teda paráda. Takže teďka tady máme test od taťky, no a jdeme se na něho podívat. Takže 3x3 napsal, že se rovná 8, takže tomu přeškrtneme, to je špatně samozřejmě. 2 plus 9 se nerovná 10, ale 11, takže to má taky špatně. 4 minus 1 není 5, nevšiml si, že tam není plusko, ale tam minus. 12 minus 8 je 4, to má dobře. A 16 děleno 4 není 3, ale 4. Takže má 5 příkladů a jenom jeden má správně, takže má za 4, bum. Taťkovi se to moc nepovedlo, jde vidět, že má v hlavě asi o kolečko míň, takže co se dá dělat? No nic, jdeme na další hodinu a jdeme jim to ukázat. Takže já už jsem teďka na svojí cestě do třídy angličtiny, protože mi před chvilkou zazvonil zvonek, mám tady opravené tyto testy, no a mám tady pro ně připravený ještě ten záludný test z angličtiny, který si myslím, že bude hodně šílený, takže počkat, tady je ta matematika, no a tady máme angličtinu, tak jsme teda tady, dobrý den čáci, dobrý den, postavíme ahoj, se, do. Pozdravíme se jako vždycky, no mám tady pro vás opravené tady tyto testy a první tady mám teda od mamky, krásná jednička, všechno správně. No a pak tady mám tačku. Ach jo, ach jo, ach jo. Máš to celé skoro špatně. Ne, ne, máš 4. Ne, ježiš, to jsem takhle domrvil, tak to snad ne. No, bohužel. Každopádně dneska tady máme teďka druhou hodinu, to je angličtina, srnko, prosím tě, mamko, osaď se, jo, na židli. No a takže teďka se budeme bavit jenom in English. So, guys, today my name is Dalo and I'm your teacher and... I don't understand you, Dalo. Oh, you don't understand me that, okay, that's bad, but that doesn't matter. Každopádně nebudu mluvit tady samozřejmě celou dobu jenom anglicky. Dneska se totiž naučíme pár nových slovíček, no a nakonec si z těch slovíček dáme test. Takže, každý z vás mi řekne dvě slovíčka, no a pak mám ještě jedno slovíčko v tom testu, které jsem pro vás nachystal jako takový chytáček, protože přeci jenom proč bych nemohl dávat chytáky, že jo, do testu. Takže řekněme, že první půjde taťka před tabuli, takže pojď před tabuli. Dneska se budeš učit trošičku zvířata, takže mi řekni, jak se řekne pes. Tak to vůbec nevím. Ať si typnu, ať si schválně typnou lidi, protože já fakt nevím. No ale lidi to moc dobře ví, co toto video sledujou, takže bys to měl vědět ty, takže už jednu věc nevíš, takže teďka mi řekni. Anglicky, ne. No to máš teda pěkně blbý. Dog. Jo, dobře, ticho, neraď, jo, neraď. Srnko, poraď mi ještě, poraď mi. Ne, žádné radění, tak, druhé slovíčko, jak se řekne kočka? Cat. Ještě jednou budeš radit, tak dostaneš taky poznámku, jasný? Jo, já se omlouvám. Tak, teďka si dáme třetí slovíčko, zeptám se tě třeba, jak se řekne takovej, třeba slon. To vím, to je elefant. Jo, to je dobře. A proč tady zase ničíš to? Aha, takže to už bude druhá poznámka dneska. Aha, takže dostaneš dudku třídního učitele, pěkně. Mm-hmm. Tak, a poslední slovíčko, na které se tě zeptám. Mlč, prosím tě, teď mluví jenom učitel, přestaň tady skákat a soustřeď se laskavě. Poslední slovíčko, na které se tě zeptám, jak se řekne žirafa? Žirafa se řekne žirafe. No, dobrý. Jdi se posadit, prosím tě, radši. Ježiš, nějak jsem to odfrnkal, no. Tak, srnko, mamko. Před tabuli. Ano. Tak, tebe se zeptám dneska třeba na nábytek, takže jak se řekne židle? Chair. Dobře, jak se řekne stůl? Table. Jak se řekne počítač? Computer. Mhm, paráda. A poslední, jak se řekne okno? Window. Dobře. No, ty jsi zase připravená, ne jak taťka, takže posaď se. No a dáme si teda rychlej testík, kde jsem vám připravil pár slovíček, takže tady opět pro taťku. Zase test, nezapomeňte se podepsat, nechápu, tady ho máte. To jednoduchý ty testy, nechápu, co proti tomu máš. Jo, já si myslím, že jsem je udělal docela jednoduchý. Každopádně jo, až ho budete mít napsaný za 15 minut, tak si to zase pozbírám, jo? Tak hodně štěstí, žáci. 15 minut už uběhlo. A jo, Benny, máš pravdu. Hele, už uběhlo 15 minut, takže mi dejte testy, prosím vás. Tak, děkuji. Tak, ještě jeden test angličtiny. Tati, nedopisuj už to tam.
Okamžitě mi ho odevzde, jinak máš instantně za pět, je ti to jasné? Dobře, Dalo, dobře, no, tady máš, já jsem ještě dobře. Pane učiteli, žádnej Dalo, tak. No a jelikož máme ještě čas, tak já vám to teďka rovnou opravím, no a řeknu vám vaše známky, takže jdeme to opravit. Takže dámy a pánové, mám tady teda test od taťky, no a první slovíčko dog je pes, tak to má správně cat. Proč já myslím, že se to rovná dinosaurus, sakra, však to má špatně, cat je kočka, ne dinosaurus, takže to je špatně. Computer, to je počítač, to má dobře, car, auto, to má taky dobře, no a chair není stůl, ale je to židle. Takže máme tady 1, 2, 3, 4, 5 slovíček a 3 má dobře a 2 špatně, takže mu dáme pěkně trojku, no takovej průměr a jdeme teďka na mamku. Teďka tady mám teda test od mamky, ten si myslím, že bude lepší, takže dog je pes, to má správně, cat je kočka, to má správně, computer, kuchyň. Aha, tak to má špatně, car je auto, to má dobře a chair je židle, tak to má taky dobře, myslím si, že bych jí mohl dát krásnou dvojku, když tam má jenom jednu chybu, no a jdeme jim teda dát ty testy. Tak žáci, už mám opravené teda vaše testy, takže tady máme test od mamky, jedna chybička, krásná dvojka, no a tati, ty ses opět moc nepředvedl, máš trojku. No, tak aspoň ta trojka, mi to nevadí, jde v klidu. No, dobře, tak každý má jiné ambice, že jo? No, každopádně, hele, už nám zvoní opět zvonek, takže hodina je u konce, takže ještě než půjdete domů, tak mi teda řekněte, jak jste si užili váš dnešní den ve škole. Po několika desítek letech, co jste nechodili do školy, takže... Já jsem se docela užil. Dalo, jo, a ty? Jsi dobrý učitel. No, já si myslím, že já jsem nejlepší učitel. Takže teďka můžete jít domů, mami, rovnou můžeš uvařit oběd, protože už začíná mít celkem hlad, až si tady něco vyřídím a uvidím. Jo, ty tu máš jídlo, aha, tak paráda. Dobrý, no tak jo, tak uvidíme se doma teda, jo? Ano. Jo, zatím. Čau, čau. Čau, čau, tati. Takže dámy a pánové, takže takovej byl dnešní den ve škole v Minecraftu, kdy já jsem tam poslal svoje rodiče, no a já jsem je učil. Myslím si, že to bylo docela dost zajímavé. Pokud byste chtěli poslat vaše rodiče taky do školy, rozhodně napište dolů do komentářů, no a třeba se mi podaří nějak vymyslet, jak tam dostaneme jít do té školy vaše rodiče. Tady si myslím, že to bude velice zajímavé. Každopádně já už bych tady ukončil dnešní video. Díky, že jste ho sledovali až do konce. Vlevo na obrazovce máte další dvě videa, na které se můžete kouknout. No a rozhodně mrkněte na můj Instagram, který máte momentálně vpravo nahoře, někdy tam vám sendalo. Můžete mi začít sledovat, budu moc rád, dávám tam super věci, fotky a tak. Ale hlavně nezapomeňte dole kliknout na tlačítko odběru, ať už vám neuniknou žádné nové videa. No nic, já to nebudu nadále zdržovat, mějte se krásně a zatím čau čau! Wow.